Petr Vakoč, čau. Ahoj. Tak jsme se sešli tady v Domestic Café, teda bistro. Bistro. Jsi tady tak trošku doma? Se mnou, jsem tady ambasadorem a zároveň jsem tady častým hostem a je to tady super, no, hrozně se mi tady líbí. Co je tvou náplní ambasadora? Pozvat sem různý zajímavý hosty, například tady byl Honza Hir po svém vítězství na Giro, takže jsme tady uspořádali takovou besedu nebo setkání s fanouškama, to byla moc povedená akce, taky jsme pořádali pár výžděk, zhruba jednou za měsíc tady vyrazíme na nějakou skupinovou výžďku. Dalším úkolem je propagace na sociálních sítích, takže vždycky, když mám možnost něco tady nazdílet, že se tady něco děje nebo že sem jedu, tak to udělám. Zároveň teď to využívám k tomu, abych se tady potkal třeba s kamarádama nebo nějaký obchodní schůzky a různě, jako, kde můžu, tak vykládám nebo zvu lidi sem a snažíme se o to, aby tady vznikla nějaká taková základna pro cyklistickou komunitu, aby se tady lidi potkávali a vyráželi spolu na tréninky, aby se vlastně potkali lidi, zejména lidi, kteří třeba bydlejí tady v okolí nebo v centru města, tak tohle je ideální spot, kde se potkat a odkud vyrazit na trénink. Teďka je to přesně rok, co sjel tvou Tour de France po tvým zranění. Jak to teďka vnímáš? Jsi na roztrhání, chodíš často do televize. Jaký máš pocity, když to sleduješ a nejseš tam? Jo, je to úplně jiný zážitek tu Tour sledovat jako takový aktivní divák nebo komentátor a je pravda, že jsem pomalu obden někde v televizi nebo v rádiu a i kvůli tomu tak tu Tour sleduju asi víc, než bych normálně sledoval. A musím říct, že mě to hodně baví a že ta letošní Tour je teda extra zajímavá a vychutnávám si úplně jinak než v minulosti, ať už jako závodník, anebo i třeba jako jenom prostě spolujezdec někoho, nebo jako jezdec, který třeba tu Tour chtěl jet, ale nedostal se na ní, takže teď úplně jiná role a je to taky zajímavý, je to, řekněme, pohodlnější, ale to, líbí se mi to. Jak jsi, prosím tě, prožíval třeba, teďka viděl, že borci z Alpecinu to dotáhli, jak jsi to prožíval? Jo, měl jsem ohromnou radost, jako samozřejmě kluky pořád sleduju a faním jim a jsem splno z těch kluků, tak jsem často v kontaktu, takže jsem rád, že to konečně vyšlo, protože vím, už vlastně v loňský rok jsme to zkoušeli několikrát s Jasperem, tam se nám podařilo vyhrát jednu etapu s Timem Merlírem, další s Matějem van der Poelem a vlastně ten třetí, co měl vyhrát, tak byl Jesper Philipsen, byl několikrát blízko, letos taky, jo, opravdu jezdil famózně a jednou si vyzkoušel už to zvedání rukou na nečisto, tak teď to konečně vyšlo. Jak to mají kluci, když jsou na Tour 3 týdny, napadne tě třeba myslet na sex vůbec? Tak jasně, jako napadne a... A co s tím, hele? Co s tím? No tak musí za tebou přítelkyně nebo manželka přijet vo volným dnu a to je jediná možnost. I když teď během covidu si myslím, že... A vím, že dřív, že se to hodně řešilo, že, jako, že člověk prostě nesmí jako s nikým spát a pomalu se zakazovali prej údajně i telefony nebo kontakt, ať to tak extrémní není, si myslím, že spíš aby ten člověk byl v pohodě, spíš teď jako kvůli tomu covidu, jak jsem viděl, že lidi, když se třeba potkali se svojí přítelkyní, tak akorát prostě přes roušku a to je tak jako všechno, takže nemyslím si, že ty kluci jako přišli do bližšího styku se svými přítelkyněma. Takže normálně teďka teda kvůli covidu to je tak, jak to je. A ty jsi zažil někdy takovýho jako tvrdáka, který by vám to zakazoval, anebo vás tak nějak jako držel zkrátka? Ne, jako vyloženě to nezakazoval, ale jako není to úplně běžný, bych řekl. Jako záleží jako člověk od člověka. Vím, že někteří lidi prostě jako striktně abstinujou v tomhle tom ohledu, ale vím, že třeba Cavendish prostě říkal, že to je jedno z těch jeho dětí, takže jakože bylo počato během Tour, takže jako jezdec od jezdce to má jinak. Co byla tvá váha, když byl v Pro Tour? Kolem 70 kilo byla jako závodní. Na 1,80 m kolik? No, necelý 1,80 m. Třeba zajímavý pro mě bylo jakoby způsob, jakým některý týmy přistupují třeba jakoby k jídlu, kdy plno těch týmů tak dostane večeři během té Tour a la pomalu michelinská restaurace, jakože fakt jako krásný, výborně servírovaný jídlo a některý
některé týmy zase prostě mají pomalu, když tam mají kuchaře, tak každý den prostě nějaká rozvařená rejže nebo špagety a ani pořádný kus masa, takže taky člověk si jako občas myslí, jak je všechno jako skvělý z tohohle hlediska a je zajímavý, že prostě v některých ohledech ty týmy jsou třeba naprosto profesionální a v jiných zase to je úplná bída. No. Nebo třeba Tom Dumoulin, to byl podobný příklad, takže prostě pro ně není přirozený být takhle hubený a že tak jako v podstatě si z nějakých časovkářů, potažmo dráhařů se jako orientovali na to celkový pořadí a že v tuhle tu chvíli je to jako hrozně nepřirozený a hrozně těžký pro to tělo, jenže potom si člověk vezme, já nevím, závníka, jako je Honza Hir, tak ten je prostě přirozeně jako hubenej a ten prostě nepotřebuje si vážit to jídlo, nepotřebuje se trápit prostě hlady měsíce v kuse, stačí mu prostě dobře jíst, trénovat ve vejšce a má tu perfektní váhu a má ji přirozenou. A to samé je plno těch závodníků, kteří jsou prostě jako kost a kůže, tak pro ně prostě v tom objemu tréninku, co mají na tom závodění, tak ta tělesnou konstitucí, tak je pro ně poměrně jednoduchý tuhle tu váhu mít. Taky si myslím, třeba Pogačar není prostě závodník, který by se za mě jako nějak jako trápil hlady nebo bylo pro něho něco jako nepřirozeného. Jsou právě ty závodníci, kteří prostě mají přirozeně hodně svalů a jsou velký. Já třeba, kdybych chtěl být vrchař, tak pro mě taky by to bylo jako utrpení prostě, povím. Takže je to podobné, jako že někdo musí prostě jezdit na špičkovém kole a někdo musí jezdit na horším, takhle v tom jídle je to podobné. Taky, jo? Že prostě taky. Prostě, že tam jsou pořád rozdíly a někdy prostě, že a možná těch pár týmů má jako v topu úplně všechno, ale plno těch týmů tak má prostě nedoladěných plno detailů a nebo třeba vys ty kola, jako fakt některým jezdcům to úplně nezávidím, těch jejich materiálů. Tak dalo by se říct, že jsi vlastně odepsaný už na startu díky tomu, že třeba nemáš časovkářský kolo a to vybavení takový, jaký máš to v porovnání ne, s někým dobrým? Ne, že člověk úplně odepsaný, ale určitě jako ví, že má jako určitou nevýhodu. Není to, že by bylo jako nemožný hrát do určitý míry, to je psychologický, ale do určitý míry to je fakt znát. A potom prostě tak je, když je člověk profesionál, tak to, co dostane, tak na tom musí jet a nedá se s tím měnit. Nejde jenom o ten třeba typ materiálu, ale jde třeba o to, že prostě se rozhodne, tak musíme použít tohleto kolo a ten závník si nemůže vybrat. Já třeba jsem loni na tur neměl žádný jako ambice na časovky, měl jsem jet volně, ale třeba jsem dostal časovkářský kolo asi hodinu a půl před startem, prostě nový model, že jsme museli mít všichni nový model a dorazil až prostě den, dva před tou etapou, takže já jsem na tom vyjel asi 30 minut před startem, tak jsem musel projet nebo hodinu možná před startem, než jsem šel na ergometr aspoň jako po parkovišti a zjistil jsem, že tam jsou prostě špatně nastavený řídítka, nízko sedlo a takhle, takže jsem to jako řešil takhle a pokud bych v tu chvíli je chtěl dvou výsledek, tak toho člověka úplně jako položí. No. Ty jsi ve své kariéře vystřídal vlastně jako profík, vystřídal dvě kola, že? Vlastně za celou dobu, že? Ty jsi měl štěstí, že jsi vlastně dvě značky z jenom vyměnil. Obě dvě jsou ty z těch úplně jako nejlepších, takže z toho bylo super. Takže třeba ty osobně bys některé věci fakt nechtěl, jo? To, co tam vidíš. Jo. Nemusíš říkat, co to nebudu, je. Nebudu říkat co, ale jako osobně fakt bych plno nechtěl a vím, že jako pomalu polovina jako balíku, tak zrovna těmhle dvou značkám jako dost záviděla, nebo těmhle týmu, co jsme měli ty naše značky, tak záviděli. Takže to je šuškanda, jako hele, to je strašný, jo, a všichni o tom jako vědí, ale nějak se to jenom akorát nedostane ven preventivně, jo? Ne, tak jako záleží zase jako ty závodníci prostě taky někdy jako přehánějí nebo se na to vymlouvají. Já myslím, že jako v tuhle chvíli tam nejsou vyloženě nějaký jako by špatný, ale pořád prostě tam jako jsou fakt určitě jakoby rozdíly, že to některé kola jsou jako výrazně tuší nebo výrazně víc aero, výrazně lehčí a myslím, že potom pro závodníka to je zejména jako psychologický problém, že si říká prostě naše kole je o 300 gramů těžší než tohle a proto jako nemůžu zajet, ale ve finále prostě člověk si toho naloží tolik do drezu, jídlo, pití, vysílačky, že ve finále podle mě těch pár gramů je jakoby jedno. Jasno, dřív než jsem byl profík, jak jsem všechno řešil, všechno jsem chtěl mít vyladěný, ale potom prostě člověk dostane ten materiál a
a v podstatě nemůže s tím nic dělat a jako já jsem měl štěstí, že vždycky ten materiál jako byl dobrý. No. A když se na to třeba díváš teďka a kluci padají jako a padají docela často, že jo, tu tour je tam třeba pro mě Jumbo Visma, že jo, pár dní dozadu, jak to vychytali hezky, tu etapu. Máš ještě nějaký třeba pocity z toho, co tobě se stalo a takový to riziko s tím spojený? Mám, já jsem měl jako vždycky a vždycky jsem si tohle z toho uvědomoval, že tam to riziko je. Paradoxně pak ten největší pád jsem měl mimo závody, kde to riziko se ani tolik jako neuvědomuji, i když od té doby jako jo, od té doby musím říct, že ty auta, prostě ten provoz jako vnímám mnohem víc než předtím jako jsem to nějak jako neřešil a přišlo mi, že prostě jako pády během tréninku nějaký jako vážnější, takže byly spíš jako vzácný. A vždycky jsem vnímal jakoby to riziko během toho závodu, protože každý den má člověk prostě x momentů, kdy málem skončí na zemi. Skoro každý den tak jeden z týmových kolegů nebo z kamarádů z jiných týmů tak na zemi skončí, každou chvíli někdo v nemocnici, takže tohle to člověk jakoby vnímá. A musím říct, že třeba pro mě tohle to byl jakoby jeden z důvodů, proč jsem se rozhodnul s tou silniční cyklistikou skončit, protože to riziko prostě je všude přítomný a už jakoby jsem ho nechtěl dál takhle podstupovat. Já jsem tě třeba zapsal, že jel s mistrák úplně skvěle. Nevím, jak se na to díváš zpětně, ale výkon vypadal perfektně, aspoň to, co jsem já viděl. Akorát nebyl dotažený do toho, co by tam mělo být. Jsi s tím spokojený ještě teďka jo. S pohledem dozadu? Tak jako nějaký věci bych udělal jinak a myslím si, že tam byla šance, kdybych to trošku jinak jako takticky jel, že byla šance vyhrát ten závod, ale jako výkonnost si myslím, že jsem měl možná i nejlepší jako ze všech těch závodníků, co jsme tam byli. Samozřejmě tam prostě jsem byl v tom přečíslení a že nejvíc tam jakoby chybělo jakoby víc dobrých závodníků, že bylo škoda, že tam nebyl Štyby, že tam nebyl Pepa Černej. Pepa ten měl defekt, takže pak ty kluci třeba z těch španělských týmů, tak to tam v závěru úplně nebyl, takže to byla škoda, že kdybychom tam byli na ty, já nevím, pět lidí celkovou, kdyby nás tam bylo 7-8 profíků, tak to je úplně jiný závod z těch posledních dvou kol. No takže když se na to podíváš, na mistráka třeba minulej, teďka týden vyhrál tady Transbrdy, ne Transbrody, ale Transbrdy, to znamená, tam je o moc nižší riziko, třeba než na silničním závodě? Není tak všude přítomný a člověk se může víc regulovat sám, když to na tom silničním závodě to většinou není prostě v jeho rukách. Samozřejmě to riziko tam pořád je a sám prostě jsem se zranil ještě vlastně před začátkem té etapy, takže to riziko tam je, ale přijde mi, že jednak prostě není tak velký, myslím si, že je menší a že taky člověk si jako může vybrat jak moc chce riskovat, když to na té silnici, tak ta šance není tam prostě se člověk musí furt spát dopředu a pokud dojde k těm hromadným pádům, tak na to nemůže v podstatě jakoby s tím nic dělat a musím říct, že se mi taky hodně líbí prostě to trénování v tom lese bez aut a takhle a závodění vlastně jako i novej prostě podnět úplně, to je prostě zase nový výzvy, učím se něco jiného, něčím vlastně se posouvám, než to tam na té silnici, tam prostě už to bylo takový furt stejný a už jako i fyzicky mi přišel, jsem byl z toho takový jako unavený, prostě ta velká zátěž, člověk furt jako závodí do toho teďkon všechny ty bubliny a omezení a člověk furt prostě pomalu si jakoby každý den váží jídlo a takhle, taková jako hodně striktní jako prostředí a takové jako stresující a přišlo mi, že třeba i ta nervozita v tom balíku, že se furt jako zhoršuje. Už vlastně dávno jsem si tak nějak říkal, že budu závodit do 30 a zároveň, protože jsem začínal na bajkách, tak jsem vždycky na bajkách si chtěl vyzkoušet ty největší závody, jako je Cape Epic, takže to bylo poměrně jednoduché rozhodnutí. No. Pro mě třeba teď, jak se z cyklistiky stává takovej jakoby novej golf, nebo hodně korporátů to jako organizují si výjížďky a lidi se účastní závodu za firmy a tak. Myslíš si, že to je vlastně jako bezpečný, nebo že ten sport je dobrý na to, aby tohle lidi dělali? Jedna věc jsou ty horský kola nebo grevly,
A druhá věc jsou tady ty silniční výjížďky, kdy ti vyjede prostě 20 lidí do provozu, jakože profíci, ale vlastně nemají tu průpravu a nikdy to nedělali. Co na to máš za názor? Jako určitě to poměrně nebezpečný je a člověk, aby se mohl účastnit těch výjížděk, tak potřebuje trochu vyježděné a ideálně prostě začínat v nějakých jako menších skupinách, ve dvojcích, ve trojcích, naučit se prostě jezdit v háku, naučit umět prostě to kolo ovládat. Člověk nemusí jít jakoby nějaký velký závodník, ale musí si být jistý, musí vědět, jak se pohybovat, jak se vyhnout díře, nedělat prostě žádný nepředvídatelné věci. Takže za mě je dobrý, když prostě ty lidi mají určitý level toho, jak jsou schopni na tom kole jezdit, aby potom byli schopni jet bezpečně v nějaký větší skupině. Jak myslíš, že dlouho se dá vydržet vlastně v dnešním v tom profesionálním pojetí té cyklistiky, kdy prostě ty kluci jsou opravdu vyhublí, vysportovaný do maxima, teďka tlačíš to teda v tom tréninku, tlačíš to v tom jídle, teďka říkáš na závodech spoustu stresu, jestli náhodou lehneš, nelehneš. Ta hlava to může brát nějakou dobu, že jo, každej jsme jiný. Jo, to je hrozně individuální, jako je plno závodníků, který prostě po dvou, po třech letech, tak si řeknou, že to dál dělat nemůžou, že to nebudou. Pak je plno závodníků, kterým to nesvědčí a nefunguje, ale prostě zůstávají v tom tak jako tak. A pak jsou závodníci, kterým to nevadí, kterým to vyhovuje. Já vím, že jako je plno lidí, který naopak prostě jako pro ně jako je fajn, že si váží jídlo a že, nebo jsou i lidi, kteří zase naopak, kteří si užívají ten adrenalin a to riziko v podstatě, že vnímají a vím, že jsem byl jako překvapený, když například Tom Bonner nebo Nicky Terpstra, tak nejenom, že jim nevadí prostě se někde loktovat nebo jezdit 70 po kostkách, ale pak ještě, když mají volno, tak se jdou zazávodit v autech na okruh, kde zase jako riskuje, že to jsou prostě lidi, kteří tohle to jako naopak jako vyhledávají a tenhle ten typ stresu tak jim třeba vyhovuje. Takže to je hrozně jako individuální a vím, že se jako hodně říká o těch závodnicích, jako je Van Aert nebo Van der Poel, jakože nemůžou vydržet moc dlouho, že prostě jedou jako non-stop a tak, ale na druhou stranu já vidím, oni se tím prostě jako baví, minimálně ten Matěj, takže já o ně jako nemám strach. Vím, že třeba Gilbert, že ten jezdí teď do 40 a nevím, 20. sezonu snad, tak ten říkal, že to jako nevydrží a že za pár let skončí, ale já myslím, že s tím jejich přístupem, že jim to vyhovuje. Co gravel? Chytlo tě to? Líbí se ti to? Jo, líbí se mi to. Měl jsem jeden závod v Gironě, to bylo skvělý. Rád bych jich jel víc, ale je poměrně těžký to narvat do toho programu. Chtěl jsem právě teď přes léto i podívat se někde do Ameriky na nějaký ten větší závod a tam zase problém, že tam už tři čtvrtě roku předem snad se dělá přihláška, je to jakoby na bázi nějaký loterie. Takže jsem to zkoušel třeba přes Canyon, případně přes Vahu, přes nějaký naše sponzory, tak uvidíme, možná v září něco vyjde, jenže potom zase se blíží mistrovství světa na bajkách, tak je vlastně složitý to skloubit, ale určitě bych si jednou rád nějaký ten závod, jako je Unbound, nebo něco podobného, prostě ty největší gravelové závody vyzkoušel. A zároveň mě taky láká, to bylo vlastně letos, to bylo během mistrovství Evropy, tak to vůbec nepřicházelo v úvahu, ale například se jede asi pětidenní gravelový závod v Kenii a pak snad ještě jeden v Tanzánii a to vypadalo hodně zajímavě a právě některý ty kluci z Kenii tak ty závodili v té Gironě a bavil jsem se o tom s nima, kde pro ně sice jako gravelový závod, ale to v podstatě jakoby tam nemají silnici, takže... Takže silnice, no, vlastně silnice. Vlastně silnice, ale jako teda hodně rozbitá silnice. Jasně. Cyklokrosy střihneš nějaký? Asi ne, to jsem si párkrát zkusil, ale vždycky to bylo hrozně bolestivý, protože jsem měl akorát povolnu a vracel jsem se do tréninku, tak toto. Takže pro tebe? Já mám rád ty dlouhý závody. I teďko na těch bajkách, jako vždycky tu první hodinu, dvě, když se jede, tak hrozně trpím a po těch třech, čtyřech hodinách, tak jsem na tom zase výrazně líp než ostatní. A to vlastně i teďkon v sobotu v těch Brdech, já jsem po hodině a půl jsem tam visel za oči a říkal jsem, takovýhle tempo, to nemůžeme vydržet a v poslední půl hodině tak jsem byl nejsilnější, takže mě vždycky vyhovujou ty delší závody. Takže teďka se budeš soustředit na mistrovství Evropy? Mistrovství světa. Světa pro mě, Evropa byla před dvouma týdny, no, pár týdnů zpátky. Mistrovství světa.
a eventuálně teda příští rok nějaký pořádný gravel tam sadíš. Jo, jo, určitě, jako rád to právě jako promyšlím, jak to udělat ten příští rok. Ideálně asi nejlepší řešení bylo nějak se domluvit s Canyonem, aby mě udělal tam nějakou jako podporu na ty závody v Americe a plus něco vyzkoušet tady v Evropě, možná i nějakou akci z té UCI Gravel Series. Já jsem četl takovou zajímavost, že ve Spojených státech teďka je 20 profíků vlastně, co jezdí takový podobný program jako ty, jo? Že jsou to ty freelancři, jo, jo. Ale že si vydělávají v podstatě víc než pro tour. Díky tomu, no, jak ten systém jako je vymyšlený a vlastně asi sociální média a různý jiný zapojení do toho, ale je to vlastně alternativa, některý se údajně nebojí odejít z pro tour a jít radši tady, jo, do toho. Jako že pár kluků, já jsem se s ním bavil, některý znám, třeba Alexej Vermulen, tak ten, s ním jsem o tom právě mluvil na konci sezony, tak říkal, jako, že v začátku to je složitý, ale že se mi podařilo jakoby sehnat ty vlastní sponzory, že přehnal nějaký sponzory, pak k tomu dělá různý vlastně jakoby by akce, třeba on dělal, že mi velký závod Leadville, 100 mil s velkým převýšením, ještě ve ohromné výšce, ale snad 2500 nejnižší bod, plus minus, takže vlastně připravil 3 lidi prostě v podstatě jakoby z ulice, který skoro netrénovali na ten závod, aby to dojeli a dělal okolo toho jako různý videa, takže na to on sehnal sponzor, takže tam je potom jako hodně věcí kolem, nebo třeba pořádají vlastní potom ty gravelové závody. Takže potom je to hodně, není to o tom, jenom čistě o tom závodění, ale je to hodně o těch mediálních věcech, o nějakým vytváření komunity a fungování, takže prostě si myslím, že třeba hodně fajn pro ty lidi, kteří rádi mají ty sociální média, rádi dělají různě nějakýhle mediální akce pro ty sponzory, což třeba zase jakoby na druhou stranu většina těch profíků ve World Tour, tak ty chtějí prostě závodit a tyhle ty mediální povinnosti prostě svouknout, jak rychle je potřeba a nevyžívají se v tom úplně. Jsi v tom zdatnej? V mediál? Jo, já myslím, že jsem v tom zdatnej. Úplně to jakoby nevyhledávám, zároveň mi to jakoby nevadí a třeba teď jako mě to ohromně baví, ať už to je tady ta spolupráce s Domestikem, nebo ať to jsou různý věci pro rádio, pro televizi a ty rozhovory, takže mě to baví a nebo i třeba uspořádání ty akce tady pro Hirťáka a dalších věcí, tak jako jsem si to užil, takže to je jako určitě cesta, který jsem otevřený. Ne kdo vyhraje, ale komu fandíš? Já fandím Pogačarovi. Super, já taky.